Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z This War of Mine. Máme den čtvrtý. Pavle se vrátil z nočního průzkumu, kdy nám přinesl pár věcí. Pavle je ale velmi unaven, což je docela blbý. Bude potřeba, aby si odpočnul. Bruna je hladavý, nemocný, jenom tak jako lehce, ale uzdravuje se. A Katia je unavená, hladová, ale to je všechno. myslím, že Bruno by měl jít udělat něco k jídlu, jestliže chceme se trošku napapat. Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Pavle přinesl hodně zásob, hodně materiálu. Měli bychom se jít podívat, co z toho můžeme udělat. Tak, Pavle. My máme palivo. Výborně, máme palivo. Máme vodu, máme všechno, zeleninu. Uděláme to jídlo. Dvě porce. Kdo se ale nají, to ještě netuším. Máme tu lopatu. Můžeme dělat lopatu. Lopata připadá v úvahu. Připadá v úvahu i tady šperhák, ten je docela levný, ale jak říkám, byl se na jedno použití. No. Ještě se chci podívat sem. Případně to upgradeovat. Jsi nějaká pomalá, Katio, teda dneska. Nějaká zpomalená. Tak, dvě věci. Rádio a tohle z tu hrůzu. Tak asi tohle z tu hrůzu prvé. Water collector. Ráj. Jasně. Rojt. Tak, water collector, on, jako neumístíte ho jen tak někde, ale umístíte. Zvláštní, já myslím, že ho umístím jenom v podstatě někam třeba jako takhle k oknu, jo, aby to, protože tady je jako fajn, že ho mám tady, ale je podzemí a tam si myslím, že to nebude moc dobře fungovat, ne? No jako můžeme to zkusit, jo, samozřejmě, ale to se mi zrovna nějak dvakrát nechce zkoušet. Já jsem ho měl tady, když jsem hrál, a to myslím, že je tak ideální, takže ho tam dáme, Katěnka ho postaví. A jak jsme na tom vůbec? Všichni jsou jenom jako hladoví. Bruno, kdybych si já tak pamatoval, kdo jedl minule, že jo? No. A sakra, někdo přišel. To jsou děcka malí. No tak, myslím, že můžeme s jistotou říct, že děcka nás asi nepostřílej. Bruno, otevřím. Naše máma je nemocná, prosím, pomozte nám. Wow, ok. Žijeme několik bloků odsud. Naše máma je hodně nemocná, potřebuje léky. Mohli byste nějaké postrádat? Bez vaší pomoci zemře. Potom, co táta odešel bojovat, už máme jenom jí. Prosím, pomozte nám zachránit jí. Dva? Kolik jich máme? Dva. On chce všechny. On chce všechny naše léky. Všechny naše... Kaťo, dej tam zatím... Jo, my nemáme ten filtr, ale co? Sakryš, potřebujeme ten filtr. Běž vyrobit filtr. Počkej, ale Kaťo, ne, ty si s nima promluv, Bruno to bude udělat, třeba když si s nima promluví Káťa, tak je přemluví jenom na jednu. Ne, furt dva, ty bláho. Ale dva, to jsou všechny naše léky. Nevím, že nikoho nemáme nemocnýho, nebo že... Ale co kdybychom je chtěli za něco vyměnit, nebo co kdyby si někdo zranil? Sakra, tak buď budeme hrát svini, anebo budeme hrát dobráka. Proč se nemůže nikdo rozhodnout za mě? Proč tohle nemůžu streamovat a neudělat tu anketu, abyste odhlasovali, jestli jim to mám dát nebo ne? A sakriš. Ale odešel tatík bojovat, ale bojovat za koho? Tak vy chodíte bojovat, no.
A ne. A to jsou děti, ale... jo. Ne, ježiš, Bruno, ty jdi tam. Ne. A boha. Tak, potřebujeme tohle. Mám takový pocit, že Katia z toho bude asi docela nešťastná teda. Hele, jdi spát, jdi si lehnout. A Bruno kouří, jo. Bruno chce cigára. Bruno je v pohodě, Bruno on nesp... on tam, on spal, takže si zaběhej. Tak a díky tomu jednomu filtru uděláme 4 jednotky vody, což je docela fajn. To jí trvá teda pěkně dlouho, než tam sejde. Mm-hmm. Tak, výborně, teď se to bude dělat. Druhá věc, co jsem chtěl udělat, je to rádio. Jo, ještě jsem si chtěl podívat, co je potřeba na totální vylepšení toho. 14, 24, 7 a 25. Tak jo, jak to vylepšíme. Vylepšíme to. Au, Pavle je smutnej. Sakra. Ale bych se najít, třeba tě to trošku rozveselí. Ach jo, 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 ach jo. Tak Bruno. Ale můžeme si postavit to křeslo, můžeme si jakoby zalátat nějaký díry v baráku. Kytáru si můžeme udělat. To je teda pěkně drahá kytara. Jako sorry, ale 10 prken dřeva na jednu kytaru. To ne. A můžeme si udělat tu past na zvířata. A taky pěkně drahá. 10 těch součástek a 10. Och jo. A můžeme si vlastně, jo, to je zahrada na ty, na bylinky a tohle to je, jo, workshop. Za použití hnojiva můžeme vypěstovat nějaké bylinky, udělat z toho léky a nebo levné cigarety. Můžeme jí vylepšit na pěstování zeleniny. Aha, takže až po vylepšení můžeme pěstovat zeleninu, jenže potřebujeme 30 materiálů, 30 dřeva a 2 ty bau, pane jo. Rádio jsem chtěl udělat, to nás bude stát ale v zbytek posledních těch součástek, tak jo, uděláme rádio a dáme ho se, nebo dáme ho se, můžeme ho dát nahoru, tady ho nikam dát nemůžeme, co? Tady ho taky nemůžeme dát. Co dát sem dolů? A tam jsem zase říkal, aby tam nebyl blbej signál, jestli na to hraje třeba. Ta hra. No, tak to vyzkoušíme. Protože jsem to... Minule jsem to kvůli tomu, když jsem to hrál, dával výš. Do vyšších pater. No, furt pod zem, ale... výš. A teďka to zkusíme dát sem a uvidíme. Jestli něco chytíme. Jo, tak on se najedl. Dobře, tak můžeš jít zase si lehnout. A Káťa se... To je taky smutná, sakra, to bylo kvůli těm dětskám. Oni pak můžou mít i sebevražedný sklony. Mám nějaký pocit, nebo něco podobného. 16 stupňů, to kleslo, že jo? O jeden byl 17 nebo 18. Tady máme rádio, takže posloucháme rádio Pogoren. S lítostí oznamujeme, že naši kolegové je Jovan, že náš kolega Jovan zemřel tohle ráno. Byl zastřelen snajprem na cestě do práce. Budeme ho postrádat. Tak, zkusíme naladit. Tady.
Hromadné hroby byly objeveny ve městě Gravia. Armáda zabezpečila oblast a zamezuje přístupu reportérů do konce vyšetřování. A tady je hudba. To je všechno. Klasická hudba. Venku je chladno, mraky a nejspíš bude pršet. Naše rada na chladné večery je: vezměte si dobrou knihu, horký šálek čaje a odpočívejte ve svých křeslech u krbu. Aha. To si určitě spousta lidí během války může dovolit. To je všechno. Tak tam necháme hrát nějakou tu hudbu. Ať se jim trochu zvedne nálada. Dobře, tak myslím, že už je konec dne. Jo, ale ještě Bruno, rychle ten šperhák. Zkus vyrobit. Jestli Pavle půjde. Aspoň je teplo, no, ale na jak dlouho. To mi se bere zbytek součástek, to je špatný, to je špatný. Ale třeba se dostaneme do nějakých... On to nestihne udělat, ach jo. No, teď je ale problém. Kdo půjde? Unaven, unaven. Tenhle není unaven, ale je hladový a je nemocný a má jenom 10 míst v tom. A měl bych nechat ale někoho, aby hlídal, jenže... si potřebuji vyspat, no tak to necháme takhle, jak to je. Tam je ještě spousta materiálu, zbraní a součástek, ale já potřebuji taky ještě nějaký jídlo. To je ten hřbitov, tam jsem byl, že jo. V tom skvatu jsem byl taky. Nějaký jídlo. Jo, ale teda hřbitov, kostel, jenže tam mě nepustili dolů, že jo. Parchanti. Supermarket, Quiet House. Jo, ale tady bychom museli krást a... They might be willing to trade with us. Obchodovat. Půjdeme do semi-detached house. Uvidíme, jestli tam někdo bude. Hele, máme šperhák. Zatím to projdeme bez šperháků. Je to nová zóna, kterou je potřeba prozkoumat a... Jo, odsaď se ozývaly střely nějaký a do háje. Tady někdo je. A to nebude krysa asi. Tam taky někdo je. Sakra, sakra, sakra. Dolů by to chtělo jít. Tam by nemuselo být tolik lidí. Takže když půjdu tudyma, tak mě uslyšej. He's scavenging across the courtyard. OK, to mě asi vidí, že jo? Oni mě asi vidějí už. To je nějaká baba, no tak dobrý. I don't know, Božena. Božena ho zastřelí. A do háje. Ale beru všechno, máme nějaký tabák a nějaký hnojivo, ale tady by to bylo dobrý, ale tam asi neschovávej se, to bude Božena tohle, sakra. Holky jsou nějaký drsný. Dřevo, jedno dřevo, to je úžasný, ty blaha. Tak tohle to bude hodně marný výlet, ale jakože opravdu, co je tohle z toho? A na to neotevřu. Jsi mrtvej. Oh, shite. Ukaž se. Hele, holka, já se neukážu. Potřebuji už Romana. Už by to chtělo Romana, aby to trošku tady vyřídil. Jako tady ale nemám co dělat už. Božena, ona má zbraň evidentně. Můžu jít nahoru. Jo, můžu, on tam vyskočí. Dobrý. Jsem unavená, radši bych měl jít do postele. Jo, hezky běž. Papa, nazdar, už se tady neukazuj. Tak,
Jak to, že to je zamknutý? Do háje, že jsem si nevzal ten šperhák. Počkat, nemůžu... Jo, to dělá moc velký randál. Nemůžu tudy má nahoru. Tady mě viděli přece. Neví, jak se tam dostat, no to je krásný. No a tady bude, tady to bude průchozí, to znamená okamžitě, jak tam vejdu, tak mě zastřelí božena. Božka, ty. Umřel, zabit božena. Jo, tady byly schody vlastně, aha, tak proto to tam je vidět. No, tak tohle je skvělá noc, to je bomba. Hele, kam a nemůžeš ještě vyšplat tady nahoru? Můžeš, ale tam jsou mříže. To je skvělý. Tak jdeme pryč. To se nepovedlo. To se nepovedlo. To se hodně, hodně těžce nepovedlo. A... Máme den pátý. Ok, protože to dost pravděpodobně asi spojíme tyhle dva dny. Protože zatím je to krátký, si myslím to viděl. A nebo na to kašleme. A opravdu se budeme držet jeden den, jedno video. Takže jo. Podívám se na věci. Máme vodu, super. Já vám tedy děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z This War of Mine. A my se zase s našimi přeživšími ve válečné zóně uvidíme příště. Tak čau.